Tak, zdravím hráče, zdravím posluchače. Dneska budeme jezdit na kukuřici. Pozbíráme, co se dá, když nás tady je víc. Takže zaparkujeme traktor. A jdeme na to. Že jo, kluci? Ano. Au. Tak já jedu na tu devítku. Tak. Já to říkám pořád, teď člověk, já už od té doby, co tady mám vypnutou tu mapu v tom traktoru, tak když to člověk zneví na spavím, tak už ví, kde je přesně nějaká otočka. A vypadá to dobře. Tak. Tak se projde mapou. Taký kousek dojdem pěšky. Můžu jet s John Deerem. To je můj John Deere. To já to mám připravené. Škoda. Já jsem ti to nabízel. Ty jsi nechtěl. To. Jako Johna? Jo. No ne Johna, toho. ZTS-ko. Nechtěl, no, protože jsem nevěděl, že to má takový výhody. Si vezmi, že to ZTS... To ZTS-ko, když to řeknu, tak je jenom o 3 koníky slabší, jo? Ale zase je... Výkonnější celkově, no. To říkám, to je jenom o tom nastavení toho modu. No, přesně tak. Takže... Kde máme toho našeho Jaguara tady? Tak. Nastartujeme. Jo, ještě musím. Tak, já jsem na čisté 9. Tak, kdyby na to ZTS-ko nebyly tak špatný barvy. Kluci, přeskočíme na Twitch, jo? Ano. Here. Vem si za kusek, vem si za kusek. Bracha nebo tata? Tata, to bracha. Bracha je v Praze. Jo. Bracha mi napsal ve 4:45 ráno. Jo, tě budil. Ne, spíš jsem ho budil já. Já jsem musel psát jako první a on mě neodepsal. Je tak. Tak, jak to jste, kluci? Jste tu... Ty jo, teď jsem si nevšiml koných osobaků. Jo. Vy už jste všichni na polích? Já už jsem u Bravka, u prasata. Jo. Já jsem špatně nadjel, takže já si musím, nevím, z které strany přijedu, ještě ze spodka nebo z vrchu. Z hora přijedu, z hora. Z hora, jo. Tak já to vezmu kolem prasečáku a se zpátky otočím. No, co mám dělat, když tam trochu trávy? Vysypej to u toho.
Můžeš kravám vlastně jenom, že? Tráva, víš co, vysypej to. A to tak jenom 3 litry, jako. No, tak to tam někde do přikopy šupni. Tak jo, mám dotankované, mám všechno, jo. Tak. Myslím, že po těch polňačkách je to rychlejší než po té hlavní cestě. To je to každopádně. No. Ještě tady máme možnost mít rukavy. Plnit do rukavu. Silaš. Víš, jak jsou ty rukavce, že to tam naplníš a tam to tlí v tom a máš. No jinak jsem chtěl právě, že tady tu louku, víš, co teďkom jsem vedle ní, u té trojky, že bychom udělali tu trávu, víš. A tak už jste se to bych, ty s tím jdeš jako žrali, ale... Tak víš jak, Jarda oslavuje narozeniny? Ale Tobík, ne. A Tobík, já vím, a Tobík je opidlý. Tak bych si dal jeden čaj a už je namrdaný. Tak víš jak, mladý kluk málo snese. No, žádná vydrž, já to říkám furt, ty mladí, ty nic nevydrží, poslední dobou. Tak, já tu tě tam. Už jsem na cestě. Já se musím odskočit. Běž si odskočit. Tak já jdu zatím pozici ložit, jo. Doufám, že máte každý po jedné vačce. Samozřejmě. Tak každopádně. Mám vám věřit? Ne, každopádně. Určitě. Jako nemusíš, že jo. A to jsem myslel, že Ondra bude jezdit s řezačkou a nic. Luky, zkus mu napsat. Já to udělám jednoduše, já mu jdu zavolat. Bude jednoduše. Budeme aspoň štěří a je to... Budeme hrkat. Kdo tam je na té škodovce, jo, Luky? Tak kam jedeš, Jardo? Já se jdu vytočit, otočit. Mám je tam za tebou, nebo kudma jedeš? Ne, ty jedeš. Jo, ty jsi tam, jo. Jeď předkem, já se tady vytočuju právě. Já jedu zadkem, protože ti dva, co tady tu mají, tu tě budu čekat, tu tě čekám. Bo. Jo. Z jedné strany, jak je chceš vůbec. Já se popím, bo oni tam jsou, oni tam vytočí a je to právě. Jo. A hlavně mi řekni, na kolikátku se nám hodit tempomat, ať vím. Desítka tam, myslím, sedí. Dobré. Tak, zprovozníme. Tak, konečně máme dneska třetí stream. Ve čtvrtě, že to nemá zatora? Možu, jo? Dobré, beru ten pomat a jedu. Pěkná kukuřička už. To máme teprve třetí stream? Jo, první stream si představoval farmu. No. V druhém streamu jsme dělali... Jo, jsme dělali tu řepu vlastně, jo, a dneska děláme kukuřici, no. Jo. Akorát tu se teďka nevlezo, pojď ti musí zaprdeli jednou.
Jo. To nevlezu, tu se jenom tu stránku. Počkej, já to vidím. Jo, vidím tě. No, co vidím ty? Vlastně ty se ani nekoukáš na stream, že? Ne, já to... Já nemůžu sledovat dvě věci na jedno. Mhm. Mi pak klamou oči. Mhm. Tak už jsem to vynechal, ale to je jedno. Jo, to se potom dobere. To se ti řekne, že to, když přes tu kukuřici nevidíš, víš? To se tak, no. Teďkom vidím, víš? V třetí osobě, já jsem seděl v první osobě, víš, celou dobu. Jasně. Ale tady to fakt člověk musí vzít v třetí osobě, protože tu není vidět. Uh-huh. Můžeš jet, dobyť to. Doufám, že se neseknu. No, to jsem viděl. Řekl ses? Mhm. Uh-huh. Uh-huh. Zůstal jsem výsad. Kluci, můžete mě někdo napodobovat pomalu? Počkej, stůj. Já to tady musím. Tak. Ještě dobře, že on tam má trošičku i zásobníček v sobě. To jsem tak. Že tam se ještě dá. Tady se mu nechce. Je, bouračka, hasiči, volejte. Tyjo, já jsem se trefil přímo, ne, dobré už. To je napr, že ona se vždycky točí, kdyby ona zůstala pevná ta horora, tak je to super. Mhm. Tak, na to jedu, jedem. Nechce, jo? Nechce se mnou, no. Zhnilo. Zase si se cvaknul, no jasně. To je na chvíli, tu jsou ty stromky právě, no. No jako správně by si měl stát jet za mnou, víš? No, tak jako... Nalepený na řití a... Že mi to... A teď jsem se už dostal úplně. Teď je to katastrofa. Musíš jít za mě, Jardo. Dobré, nemůžeš být přede mnou, víš? Vem to přes tu naši jedenáctku, se otoč. Jo. V první řadu vždycky musíme udělat. Jo. Můžem. Je zase haluze. Můžu se. Už se mi čumak zvedá. Dobré. Takže nesypeš, já jsem drobný. Mhm. Zkus vyjet přede mě. Ty trošku přede mě, víš? Tak. No, tak to nebere. Tak vysypu, no. Teďka to vezmu kolem tebe, vo. Jo, tady už jo? Tu už je dva. Strana. Tu jsou zase pak ještě ty stromy. No, právě. Já totiž bych měl, když už ne, tak vlčky rozpojit, víš? A já si vždycky vezmu, rozpojím tě a... Tak, jeď tam mezi teď, zajď mezi. Jo, jedu tam. Tak. A nebo vynechávat tu poslední a tu poslední udělat z opačného směru, víš? Že se udělá jako, že druhý řadek. Tak.
Jsi plný? Jo, Lukáš, můžeš. Tak jen do begáčka. Kluci, ještě byste mohli dělat nějaké fotky? Ať máme. Ček to můžeš vzít z toho streamu a jiná. No, můžeš, no. Akorát, já se teďkom soustředím na jízdu, víš? Aha. Tobi, jestli tu si můžeš žet. On ještě asi na zachodě. Ještě střízlivý. Dobré, tak já tam jedu. Já už jdu odvést. Jeď, já počkám, to není problém. Tu vyrostla kukuřica i v trávě, dívej se. Aha, i v cestě. No. To je vidět, že to je nekvalitní asfalt. Však to je šotolina, to je hlína. No, dokonce. No, ale to bych se nám probudil. To běhá. Ondro, streamujem. Tak, už konečně budu vidět. Já už konečně vidím. Já jsem za chvilku plné, jo? Jo. Už si. Ještě ne, nejsi. Až teď. Kde je Tobi? Pinka. Takže mám to sypat naproti BGčka, jo? Jak je tady, to si, jak je tady? Jo. Takže tomu dvám si patrá. Jak je ta síla šudělána? Vydrž. Ty jsi kde? Ne. Ne, jeď víc dozadu. Jak já tady stojím. Jak tady stojím úplně dozadu, jeď? Já teď tady stojím v traktoře v té 77. V krmáku. Takže tam je do těch řadkovačů. Tady do toho, jo. Do těch řadkovačků. Jo, tu vyjedeš a z druhé strany vyjedeš. Super, vědět. Akorát pak tam bude potřeba někdo, kdo to bude valcovat ještě. Protože tady to nikde jinde nedáš, to je totiž plné. My se museli mít prázdný tady ten jeden, víš? Jasno. Tak, Luky už jede za tebou. Tak, když se můžu kouknout, tak to tady máme. Jo, máme hned kukuřici, má další máme hned vedle. Tak. No nic, tak dáme jedno krmení, když teda to, když to jsme sami. Tak si naplníme jeden krmáček.
Co se děje? Jo, jo, tak to je hodně kvalitní. No, tak jo. Jo, tak ty lidi jsou hodně reálné. Jo? Že ty lidi jsou hodně reálné. Jak to, co se stalo? Já jsem měl podal těch zdí jako kousek od nich, že se teda jakoby mezi zeď a mě, to podal za tu zeď. Aha, já vlastně mám blbé vidle. Že no, to je kdyby v mezeře, co tam je. Aha. Ty kokos pěkný nářdík si tady udělal. Že jo. Uh-huh. Je to pěknější. Jo, bych to ani nečekal, že bys tě tak něco napadlo. Dovol. Nebo takhle, mě by to minimálně nenapadlo tady takhle dát rampu. Ne? Tak jsem zpět. A jeden telefonát později. Proč? Už jsi na poli, jo? Nebo jsem slyšel, jak jsi tam s někým mluvil. Už jsem za tebou, který mi volal, nerozumím. Už jsem za řezačkou. Jo, vydrž chvíličku a tady dám jeden balík. A proto říkám, že o jeden telefonát později. A už tady valím. Joj. Mě to vyhazuje, tak už. Takže jdu za vama. Jsem se ztratil, jo, tu jsem. Rychle, rychle, rychle. Jo, tak, ty jsi těsně vedle mě, proto já jsem se tam neumím dostat. Tak. Kde máš toho svého vlastního synka vůbec? Koho? Kde máš toho svého syna? S ženou se tam něco špekulírujou. Nevím, to jasné, že jdu. Už tlačím. Jeď, pokora. V kruci. Je to trošku složil. Jo. Jsem přehodil klavesnici, víš, na pohled. Uh-huh. Ale jinak koho? Chtěl jsem udělat něco úplně jiného a nakonec jsem udělal asi něco úplně jiného. Tak. Tak já si jdu zatím prostě nějakou chytě. Prčic. Co je? Už jdu. Tak. Máme jednoho sledujícího. Zdravím, zdravím. Hýkne to prdeli. Jo, jo. Nějak se zpomaluješ. No, já jsem měl... Když dáš ten pomal a máš zpátečku, to už tak bývalo. No, jo, tak jdeš dopředu, no. Ale musíš jet. Jeď přede mě. Jeď přede mě, ale. Ale musíš jet přede mě. Traktor musí být... Hej, tak ty máš hodně lehký traktor. Sorry. No jeď, jeď. Jedu. No, ty musíš být s traktorem přede mnou, aby to tam šlo, víš? To je vončo. To už je jiné kavčo. A můžeš jít klidně blíž ke mně. Nemusíš být tak daleko. Však to, Jardo, vychytáš. Když to neděláš dlouho.
No mi to povíde, kdy já jsem naposledy jezdil s řezačkou. No, jako kamion jak? No právě, že já radši jezdím na dlouhé štreky, než na pětníku. Tak, já si pocovnu, jo? Jo, jo. No, já se radši budu držet, jo? Já se vytočím. Ano, Luky. Já se radši držím dál od vás. Drž, vypadá to nebezpečně, že? Jo. Ale stačilo do Jarka trochu ťuknout a už zletěl celý traktor. Jo, to ty jsi do něho ťuknul, já jsem myslel, že je to... Ne, já jsem do něj ťuknul. Já jsem myslel, že šlapl na brzdu, víš zase. Že se spletl. Ne, to já jsem do něj trošku ťuknul, no. Je to... Do vlečky. Vlečka jsem moc nehla, ale traktor letěl. Jo, jo, jo. Ty jo, a ta... Já to přijdu pěkně na desítku a... Jdu se nějaký. No jo. Já mám krásně odstup, jo, od vás. Já jsem to chtěl říznout, ale to říznout nebudu moct. Středem. To, jo, můžu. Ale musel by jeden svaz odpojit vlečku. A já si ji zapojím, no abych mohl projet, víš? Řadek. Mm. Že to je ještě ten, to je ještě ten starý Jaguar, víš? Pak máme ten novější. Mm-hmm. A ten už si pedál. Tak jak to, jak Jarko doplníš, tak můžem toto, ti ho můžu dát. Mm-hmm. Hotový. Hotovo. Tak jíšči. Jíšči pojíšči se. Tobíku. Mám no, si vzít vlečku Tobíka. No nebo Tobíka si můžeš vzít, no. Hlavně budem streamovat, jsme čtyře už, no. Jo, už jsme jenom tři. Já ti přetáhnu to vyka ten traktor tady. No, no spíš, víš co, rozpoj tu vlečku mu. Přitáhni to blíž a rozpoju a já si ho tam na konci vezmu, víš? Dobré, tak tady má traktor tady. S tím stojanem koni, to je para další. Na ten volant, na ty pedály, všechno. Máš to tady, jo? Jo, jo. Super. Kolik tam máš? 40%? 75. Jo, už, takže čistě teoreticky by to mohlo dopadnout ve dvěřce. No, jako možná, jo, no. Možná bude no, dobré i aj... možná ze začátku, no, možná... Ne. Že začátku možná bude dobré i kdyby jsme toto, víš? Kdyby jsme rozpojovali vlečka, vždycky jste si vzali vlečku. Mhm. Vlastně, že prostě natáhli na... Jo, už jsem plný. Jo? Jo. Super, takže to vyšlo krásně. Vlečku máš tady. Jo, vím, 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 ano, ano, ano. Před tebou je. Před kam ty je, tam zase jedeš? Já jedu za... Jedu tam, ale nevím, jde blon, ale jedu tam tu dmavu. Cestou. Cestou, ne cestou? Je to traktor, ne auto. Jsem ti v patách, John Deere. Ale tak ty mě dojedeš. Ty máš tady trošku rychleji. Já mám jenom 42 maximálku. Já maximálně 46. To je ten Zetor. Ten jede do hor? Orat Drambor, že? Mhm. Ale by mě zajímalo, kdy se dělají brambory v horách.
A proč ne? Pokud tam je dobrá půda. Jo. V kopcích nikdy. Jako ve velkých kopcech, ne? No, no ale to musí být kopce Mon Everest, ne? No, tam by to asi neklapovo, tam je furt mráz, tam je furt zima. No. Ale jo, stačím ti, Tetorem, stačím ti, vo. Už jsem asi od tebe 10 metrů, vo. Já tě za sebou vidím. Ale nemusíš mi prášit a čumák, vo. Za kočárem, práši za kočárem. Přesně tak. No, tak se možná radši drž dál, protože se to bude načítat, tak až neskáču. Nebo mě nevidíš, jakoby, že skáču. Bude, to pak občas buguje. No, tak se srazíte, ne? Zajedete na servis, opravíte si to. Oplatím tě. Hele, vemte tam jeden vlečku, ještě jednu. Tu čtvrtou. A tady mám, víš, jednu. Jo. Já ty tady sbírám ty nedodělky. Škoda každého klásku. Jedeš pro toho Lukin, jo? Jo. Super, tak já jedu na pole. To druhé pole, to bude daleko větší, už. To bude zapřah. Tam jsem hrabal, aj jak jsem sral. Z té louky, víš, co jsem tam dělal? Teda na 80%. Když tam dojedu, tak ti přijde na ní vlečku. A můžeš zajít zpátky. Přesně tak. To by se mi tak chtělo. U toho to vykalo. Ale... Ještě si můžeme streamovat. A on jde pryč. No. Ale vem si... Tak jako já jsem říkal, že když o 4 nahoru streamujem, protože ideálně je těch 6 hráčů, 5-6 hráčů, protože počkej, jeden je na jamě, že? Počkej, prosím tě, minutu jsem u tebe. Mhm. Možná mě asi slyšíš už pomalu, tak hrkám vol. Neslyším, tady slyším svůj rachot. Já už jsem... já už jsem uhlavní, co víte. Jo. Že mě se doma povedlo ty vlečky spojit na poprvé. No vidíš to. Tak to mě povedlo dobře nacouvat. To já bych se tam nervoval ještě teďka. Jarku, vem to tam mezi barakama, nebo nevím kde jsi. U Tobíka, u traktora. Aha, dobré, no tak nízíš. Já už jsem se s tím trošku naučil couvat. Pravdě. Já jsem se učil couvat co je ten dlouhý na balíky, ten vlak. Tak s tím jsem se učil couvat. No, teď Jarda couva. Já tě nechci poničit tu kukuřici. Najeď mi tu, jo? Za mě zajeď, tak, tuto rozpoj. A já počkám a vybereš si tu vlečku a můžeš jet. Jako velkou délku ti s tím neodsouvu, ale jakože něco malého, jo. Jo. No, dobré, jeď. Tak, no. Odsouvá co věky. Jo. Hydraulika zapnutá a je tlačíme. A tlač.
Jedu. Musíš pomalu, ta babička než se rozkutali, vole. Podím na Klarenu. Nezapomeň, že ty traktory jsou starší než ty, vole. Než já? No, to myslím. To ne. Ne, kecám, oni budou mladší, vole. No. Kolikátka to tak může být? Já si myslím, že to může být kolikátka. Tak ročník 98? Ne. Tak to tě možná... 79, 80? Lukáš, jeď. Ty ZTSky. Ty krystály, ne? Ty krystály... No, nebo si tam za mnou pak neprojedeš. 78 možná, pokud se nepletu. No, Lukáš je na polu s dvěma vlečkama. Mhm. Lukáš, ale rozpoj to, jo, prosím, ty vlečky. Ne, jo, jenom koukám. On se kochá. Kochá se. Ne, já jsem se díval, jestli to není napsané, co je to za roky ZTS, za roky za ty ZTS, ale to není napsané. Ne, to není. Dobré, kde chceš odpojit, je ti to jedno? Jeden na vrchu a druhý dole někde. No. No, tak jednu ti nechám tu. Jednu mi můžu nechat tady v té zatačce, co je u těch břízek. No, jednu máš tady na 22, má to Big Traktor. Jo. Tam máš jednu. A jednu si nechej zapojenou. Jo. A přijde tady. A odboč, do uličky. No dobré, tak jeď spodem. Dobré, jeď spodem. Ne, už tam bylo pozdě, ona ta ulička už byla celkem nade mnou. Mhm. A vyjeď kolem já, nech tady u břízky, jo? Přece do, že se nevystěším? Nevím. Až pak budeme streamovat. Až budeme každý už pak o generaci... Vyšší stroj, ano. Tak to bude lepší, jo. Mhm. To pak už budeme každý jináčí stroj a... No, jako já asi jo, ale nevím, jak druzí. Takže to chceš nechat, jo? Jo. To bude parádní, jo. No, víš co, dívej. Jo, to už se tam odpadl. Jak nám to jde pěkně. Když jsme tu tři, tak to jde bez problému. Mhm. No, že teď to jde jenom. Jo, rozvažejte to do těch více, jo, ať se to ujezdí aj. Jo, jo. Ať to nemáme na jedné hromadě, víš? Začneš spouštět a jedeš a vedle toho další radek a ať si to dusáme zároveň. No, takže můžeme potom jezdit rovnou. No jasné, jezdit. No, tak to tak dělám. Takže potom, to jak byla ta jama, já jsem tady potom celý den jsem si s tím hrál, abych jsem z 12% udělal 100%. No. To byla sranda. Já mi úplně nesnáším. No, pokud to neděláš průběžně, tak to stojí za to potom. Já tady pozbírám ten zbytek. Dík. Ty jsi sejmul? Ne. Jsme se projeli proti sobě, jsme každý s půlkem traktorem měli po trávě. Jenom čeká, jestli tam nesejmu ten strom. Jenom viděl ty větve tam a už jsem viděl, jak se o ně zastavím. No ale doufám, že mi ty peníze na ten nový video. To už půjde krásně. Lukáš, jen tak mezi náma, kolik tam máš vlastně hodin na tom John Deere?
Dvě. Máš to dělat. Wow. To jsem teď dlouho nehrál. Mám nechat tu svoji vlečku napojenou? Ne, už mám 83. Kde tě mám dát, tak já ti už zaparkuju, zvoním za tebe pak. Dobrá. A pak si přehodíme rychle. Jo, jo, jo. Někdo volá. Je. Teď jsem dostal smyka. Já ti ho vytočím. Teď to vybere. Tak a vyjeď spodem, jo, já tam pak zajedu do toho. Ano. Rozkaz. Víš, jak to je? První splní rozkaz a pak si stěžu. Já na voně nebyl. Já musím jenom říct jenom rozkaz. Rozkaz plním. I bez toho bikatore. I bez toho bikatore. A je to ještě rychlejší, že? Přesně tak, bo tam máš dvě vlečky na vizu. No. To nestíháme ani do Lukášem odvážit, tak rychle už. Tak Luky už jede zpátky, ne? Já už jsem na cestě. Tady jsem akorát jedu z toho. Za chvilku budu vyjíždět z toho. No, ze statku. Jo. Tak jsem z něho vyjel. Takže se to vlastně mínem. Možná trochu dál. Já aspoň nemám sklus. Já furt jedu. Tak buď rád, ne? No. Jako s kombajnem se jezdí daleko líp. Že vidíš před... Jsem, že to má tu... Vidím před sebe. Tady prostě furt musí být v třetí osobě. Že v první osobě to... Samozřejmě ano, kdyby člověk měl tady na GPSku nebo něco, tak je to něco jiného, ale zasadně GPSku staré stroje jakože neměli, tak prostě ani já na tu GPSku nejedu. Tak teď si vzal strom, ty. Ne. Jste se potkali na tom samém místě? Ne. Já jsem musel prudce zastavit a mi se zvedla zadní naprava. Jsi přetížený. Brzdy. Tak zkusy, teď nepotřebuješ zavážit vpředu. Tak můžeš jít bez zavaží. Myslíš, že to bude tím? Tak já to sundám, to předně zavaží. No, zkus, uvidíš. Já tím celou dobu se zavažím o tom v klidu. No, jenom, že ty máš zaváží optimální k tomu traktoru, když to my ho máme trošku větší, víš? A teď ještě vlečka tě přetlačí, teď to zaváží, takže ty letíš. Fakt, já to mám. Tohle si to myslím. Jo. Tohle si to padá. A vy máte kolik těch 2,6? Kolik by to máte? Jo, myslím, že 600 nebo 700. No, já mám ho dozvít. No. Jenomže tvoje skladba stroje a naše traktory, že? To jsou úplně nebe a dudy. Jo, Lukáš, nebe a dudy. Teda, pokud ví, co to jsou nebe a dudy. To je malé, kdo to nevím. Nebe nevím, ale dudy vím. No. Nesmíš mluvit, protože... Jo, ty myslíš ty hraci, na které se hraje na dudy, jako dudak. Víš, že tady je od jednoho roku už můžou sledovat, jo? Tak bacha. Schválně, když my jsme tady toho, víš, co je to N-word? Ne, ani je, já tu na tebe to a já už tu jsem dávno plný. Tak, těž se, až ti to někdo řekne tady na streamu. Nezodpovídám za hlášky druhy. Právě, že zodpovídáš. Já vím. To je na tom to nejhorší.
Lukomir už je první. Zaspaný, ty bláho. No tak já jsem přijel, už jsem připojoval, odpojoval vlečku a předseda už zastavoval, ale vy odpojovali ju tež. To dělám já teďka poslední dobu. Je to rychlejší, víš, jak nemusíme čekat. My to máme plnou jistotu, že ty vlečky jsou plné. Jedeme, propojíme a zase můžeme... Tam zpátky, no. Ale zase na jednu stranu, že jako přece, že jaká je jedna výhoda předseda? Jaká? Že dneska ty hodiny byly mít hodinu na letaném traktoru. No to bude, a já stojím, že? Ano. Jo. Akorát mi ještě věc, že bude ten tobik, už by mohla být nějaká pěkná dokumentace videa. Mhm. Že já jezdím jenom tam a zpátky a neumím vás nikde stopnout, u stromu zkontrolovat, že? Přesně tak. Ještě jak se krásně míme, že? No, však to k tomu všechno patří, jo. A pokud já tady musím hrkat, tak to je... A nemůžu na crossplay, tak to jezdí samo. No, čistě... No teď už nemůžu. Teď už nemůžu, protože bychom jezdili po prázdnu. Jsem rád, že na mě nikdo nekouká. No ale až budeme mít více ty novější stroje, tak tam vložíme pasažér, tím pádem budu moct jezdit i s váma a brát to za jízdy, víš? Jestli to nebude, ale jestli to vůbec půjde. Jde to. Jardu na druhé straně, jo? No. Jestli to nebude sekat tu hru, víš? Jestli to nebude lagovat server. Ten passenger. No, jediné, kde nebudu asi moc k tobě. Do tvojho traktora, víš? Proč? Stovka. Čemu tebe? Vidím. Vytočím se jenom tady. Proč bys nemohl ke mně? No, aby se ti to neseklo třeba, víš? No, tak jestli budu mít ten nový, to bude jedno. Jasně. Měl zpravdu, předsedo. Ty jsi měl velkou pravdu. Dobré, stůj tam. Kolkos, ale měl jsi pravdu s tím, že jsem sundával to přední nezávaží. Jo, a už to neskače, že? Ne. No. Ještě, že tě tu mám. No, vidíš. Roky praxe. Jo. Vidět. Dá, si budu mít potom nový počítač, tak to můžu i s tebou streamovat potom. No to jo, no. Že jakoby můžeš mít ty ten hlavní stream a pak jakoby... No, a můžu přepínat, já můžu přepínat, nebo vy to přepínáte? Nebo no, ti lidi si to sami přepínají. No tak, že oni vidí třeba tři záběry najednou. Tři najednou, no. Mhm. Že všechno to bude streamovat, tak to všechno oni se můžou dívat. Mhm, a já z toho můžu udělat i jedno velké video. Se střílet. No. Jako jo, že to se tam budou přihazovat ty, no. Nebo můžeš možná i udělat to, že jakoby na tom jednom pohledu uvidíš všechny ty tři streamy, jak kdyby. Mhm. Nebo víc. A to tady nejsem přesně jistý, jak funguje. Mhm, já taky ne. U toho streamování to vím, že to vlastně streamuje několik lidí a ti lidi, kteří se dívají jakoby na ten hlavní stream, tak si můžou přehazovat jak kdyby ty pohledy. Mhm, mhm. To jo. Protože tu obrazovku máš na tři díly rozdělenou, nebo na pět dílů, že? No, jakoby oni si každý ten pohled umí i zvláště zvětšit. Ano, ano. Už jsem zpět. No, si mě trochu nestih, já už jsem na polu. Já vyjíždím od baráku. Jo, tě vidím. No, už jsem tu.
No ty už jsi tady u mě na poli. No, jak jsem říkal, že už jsem tu. No, já jsem teď vybíral takové drbky. Co tu ještě byly, takže teď máš. No to já jsem se tam ještě teď zasek na farmě. Mhm. No to se aspoň klidu napiju, že? Můžeš, ano, stoj, já jedu tam dole. Já bych rád, jo, tady jsem ho zabrzdil. Já brzdil, ale ono tady brzdilo. Mhm. A jestli to, no tak jo. Jestli chceš to takto rozpojit, ať už nemusíš znova, já si to zajedu. Já se otočím, jo? Jo, to dám zase za tebe. Mhm. Mně to přijde nejlepší, že já to dám za tebe, tak si každý jenom vlastně couvneme a máme klid. Aj. Aha, Lukáš za chvilku bude mi plnou, Lukáš má plnou lečku. Ty trochu zaspal, no? Nezaspal. Když bydlíš s rodičma, tak musíš vždycky tatu poslouchat na každý slovo. Ano, tatínek a maminka možná, ale tatínek určitě se poslouchá. Tatínkem už nějakou dobu nebydlím a maminka je v práci. No to je ale další. To, máš, ne? To je další level. Ale ty nikomu máš doma, ne? Tvoji segru. Ta vyda za tři. A dostane... Tududum. Zleva zprava a je klid. Tududum. Tak. To necháme tak, já Lukáš mi to dobře vyrazí. Kdy vidíš, že aspoň to chlapil dobrou věc. No, jenom kvůli tebe to musím objíždět, no. Ale ty vlečky se k tomu hodí. Jo? Jako tomu John Deere. No celkově jako barva, víš, že... To jo. Akorát teď se tak zvažuju, tak uvažuju. Ojeje. Kdyby té hře byl taky remod, když děláš tu trávu, tak vždycky v reálu je právě to, když děláme taky reál, hrajem. Ano, hrajem reál. Ta tráva někdy třeba v té zvlečce spadne, nebo kouště vám tak víš, že vidím, že to nejde. Jo, jako jo, že... Bude ztrácet. No. Tak jak u nakládání, že když se netrefíš, že, tak že to spadne na zem, no. Třetí týden srpnu, že, no. 3. srpna a dělá se síláš? Já jsem, že síláš se kukuřice dělá později. Jsem tady. No nekecej. On ještě žije. Ale where is my traktor? Někde vedle pole. Na polu. A proč? Na polu. Takže má vlek? No protože jsi... Seš brzda. My jsme potřebovali pracovat. Ne lelkovat. Tě zbavili vlečky. Byla ti odebrána. Nějak naloží. No já bych ráda, ale ono to dřív nešlo, víte. No tak jeď s traktorem tady za mnou. V Iran. No Jarek už tě tam tež jede. Jo, už tež? Já už ho vidím. Já tam budu dřív, ač. A proč tu si... Proč tu si s vlekem? No aby si ho mohl vzít, ne? Ne, já jsem uděláme tak, že... Ať si počkáš prostě, jo. Pusí? Jo, já potřebuji couvnout. Couvni, já přepojuju. Pojď. Já už jsem si vypnul vlečku, mazu tady. Jo. A my se si z toho udělat takovou manufakturu, víš, že my si připojujeme vlečky. No já už si teďkom právě nechtěl, víš? Teď myslím, že ta jedna vlečka se postaví bokem. Je takhle, tak já si vím, tak počkej. No, tak, sorač. No, tak si ho pojď vzít. A tu tam nechci stát. Stojím, Jardo? Dobré.
zástav bere přes travník? Ne, já jsem potřeboval oběd, víš, jak je. Tak jeden to by. Tempo mat si dej na 10. Mhm. Ještě jeden člověk tu kýví, ať to může přece nakamerovat. Musíš je přede to by. Tak, no, ještě, tak, dobrý. Zadní kola, ať máš u řezačky. Mhm. Bych chtěl jako to jednoho ještě, no, ať je na jamně. Tak, a budeme se točit to by doleva, jo? Jo. Protože... Ale předsedovi se by byl dobrý mod ještě? Vlastně nemůžem, to by rovně jeď a jeď k té cestě tam, jo? Protože máme desky opačně. Počkej, já ti předjedu. Tak, protože máme desky dané opačně. Aha. Hej, předsedo, by se bylo dobré. No, povídej. Že ono, nevěřím tomu, že to je, ale uděláme do farmingu mé vysílačky, jak kdyby přímo do hry. No však tady to je. A jo, jsou to. Však to tady je, no. A než jako budeš na skoro, ale že přímo ve hře budeš jako... No ve hře to je. No ve hře to je, no. To ani nevím. Možná tady v nastavení. My to máme vypnuté, jinak bychom mluvili přímo ve hře. Akorát, jo. Že ten, kdo má... Ten, kdo to má... Pravomoc. Ne pravomoc. Kdo má slabší počítač a začne se bavit, tak se mu to začne lagovat. Takže to jsou taky data, že? Hovor. No, tak aby... Tak v momentální chvíli by mi to asi tež počítač úplně nezvládl. Mm-hmm. Tak co mi ho máš? A jedem zase napravo, jo? Zatím slabý. Ale to, co si plánuju koupit, tak tam bude 4050 a Intel Core i7, i5. Ty najdi Acer, Aspire, Acer Nitro 5, Obsidian Black. Na Acer jsem nikdy nebyl, já jsem radši, mě pro mě výhodnější jsou Asusy. Já teď mám Asus. Jo, ale já budu mít na ně, já na ně mám 18% slavu. Hlavně. A je v tom 4050, že? Tobí, kolik máš? 96, za chvíli budu. 98, 99, 100. A uvěru. Já to jenom pořadím ty rychlosti. A Vydrž, mám tady jeden ten. Chlapeček malinký. Tak. Ještě tu mám jeden. Ještě vydrž, ještě jeden. Už zahrám. Jo. Tak. A už jedem. Vyřídit nějaké rychlé SMSky. Právě jsem naboural do stromu, ale to nikdo neviděl. No, to je ten sám strom, co vy bouráte, ne, furt? Já jsem za tím dneska zhrny nesvejmu. Krom toho, že jsem jednou blbě odbočil a skončil v křakách. A někomu na pravou oblečku. Tady předsedo, vynecháváš. Ano. Zas mi pípnu telefon, víš? To je ta soustředěnost, víš?
No, to je to koukání do těch telefonů. Ty 4 body. Ano, 4 body na poli. Já bych to zakázal. 4 body na poli. Hm. 4 body a 10 tisíc. Ej, ale řaď to. Ty nemáš automatický řazení, no, tam daný? No. Jo, jakože jo, ale ono občas... Musíš třeba, dáš pluskem, víš, že jedeš třeba na jedničku, dvojku, a když dáš plusku, tak ti to přeskočí. No, už jedeš rychleji. ABCDE 1, 2, 3, 4. A jinak no, máš tady malou řadu 7 a velkou řadu 9. Jo, tak to já mám tady. Zajíc, želvu a... No, to je 7, 9. Zajíc a... želva je 7 a zajíc je 9. No, a já mám vlastně jako velké rychlosti A, B, C, D, E a pak mám ještě 4 sekvenčky. No a mohl bys jet? Kam se to vozí teď? Dozadu. Dozadu, no, jak je bobek, tak za bobka. Na ty jo, na ty jámy tam, co tam jsou. Má ty hradovky. Ještě trochu potřebuji. Tak pojď ty, ještě trochu. Hejte to. Nebo 96%. Chlapec miniaturní. Jardo, nadejď pod něj. Teď. Jeru. Teď to aspoň odsejpa, kluci. Boši, už hrajem hodinu, 2 minuty. Tak máme skvěl za dneska do pola. Pořád streamujem. Jardo, spočni. No, teď. Jo. My jo, nevím jak ty. No, já ne. Ale můžeš se koukat, ne? Jo, se můžu, když mi to nespadne, tak možná... Radši to neskoušej. Jo. Buďte lásky. Možná by to bylo... Si jeden tam pozbíráme ty zbytky, jo, Jardo? Ano, jedu tam. Pak se vrátíme tady na ten trouhelníček, co mám vpravo. Ale jinak si měli na druhou stranu, ale to nevadí. Tam máš desky, víš, z té strany. Dobře, tak já jenom opačnou stranu teda. Pat a mat. Beru teda levé křídlo. Ano, ber levé křídlo. Tak ale jeď, já čekám. Jo. No, ty musíš být zadníma kolama vedle mojí kosy, víš. A to se prostě... Tak a točíme se doprava. Je to bíku, doufám, že mě nesejmaš. Jo, tak tím bych se nebyl zas tak jistý. No ty říkáš, že děláme brzo. My potřebujeme zasít pšenici. Pšenici a ječmen, víš, no, takže musíme... No ale kůžice si hláš vždycky dělá snad září, až ne? A je to jo. Tak když to máš, vezmi si, když to řeknu blbě, za 3 hodiny už bychom dělali silaž. Takže vlastně máme kolotoč 3 týdnů. Já jsem chtěl udělat tu trávu. Že řízneme tu trávu. Ne, vy jste chtěli kukuřici, tak jsem šel na kukuřici. Jinak bychom měli trávu hned vedle statku. No, s takovou možností nemí trávu dneska. No, tam to pole nahoře je dost velké. Tobíku, zůstaň tam, to čistě teoretické se video, že, ty 2 řadky. Na tebe, Jardo. Já mám vypnuté, víš, kolik máš, takže nevnímám. 90. Už? 1, 2. Počkej, já couvnu. Předsedo, ta jedna vlečka mám už vzít, ať to.
Takže dám jedno kolo s dvěma a pak jedno nechám na statku. Nech to tady z toho důvodu, že jak pojedeme tam na tu velkou, tak ať mám na projezdy, víš? Ok. Protože tam to pravděpodobně... Jo. Protože tou jednou vlečku asi nepojedu skrz. A díky. Okay. Dobře ti to hrabe. No, právě. A tu vlečku mám prázdnou. No. Já zaplíju závěrky. No, však to je reál. Jezdí bez závěrek. Já to je pravě. Tak máme my máme i širší kola, víš? No to jo, no. Já ji najdu, zapírám většinou u závěrky, takže fakt jedou plný do kopce, jako toho většího, tak to. Mm-hmm. A pak maximálně na jámě. Jo, no Tomík, malý Tomík, ten má to ZTS, co máme my, tak má ale úzké kola, no, klasiku. Klasiky má právě, jo. No. Mě baví, jak to Jarek je jediný jede s těma majakama. Tak jsem plný, ne? A zemědělci vždycky jezdí s majakama, to je něco uvolné. Ale po plných cestách nejezdí po hlavní. To je jednou. A ty máš mít z toho majaku jenom zapas světla. No, tak světla máš mít správně zapnuté furt. No, to bych si hned teď rychle zapnul. No. Tak světlo by si správně měl mít zapnuté po celou dobu jízdy na jakékoliv cestě. No, na cestě, ale ne na poli. Jo, tak na poli ne. Počkej, Tobi, já se otočím rychle. Na poli nečkej, to je furt jako pozemní komunikace, podle mě. Stůj! Aha, počkej. Dobrá. Zase jsem chtěl pravdě otočit, už. No, to by nám mělo vyjít na jeden šup, už. Jo, to se vám vejde, má jenom 44%. Jo, to vyjde. A je. Prohrabne dvakrát. A jedu. To on tu jediný dělá ty díry, co? Mhm. No, to dělám já. Ale zase je to reál, víš? Jo, ok, jo. Jo, to jo. A ty vaše ZTSka to nedělají? Nedělou, já s tímhle traktorem třeba nemůžu sít, protože já něco zaseju, pak to přejedu a ono to... A rozhoruješ, no. Proto jsem říkal, že... Jo, já jsem ti to vlastně minule neříkal, jak jsem sel tu desítku. Já jsem si to všim. No, tak jsem to tam rozrl, no. Já jsem to pak přesíval, víš? Předseda Atom má ZTS, já mám normálně Zetor. Co? Jo, já mám normální Zetor. No. Jo, jo, Se podívej na jeho masku potom. Já ho chci taky, ty mám, on je silnější. Já jsem ti to říkal, ty jsi ho nechtěl. Kdo je mým svědkem, že jsem mu to nabídnu? Nikdo, to byly dva. Luky tu byl. Já jsem ho slyšel, ale já jsem říkal kdysi dávno předsedovi, že o ty 160 že bude poptávka. Bude velký zájem právě. No. A dneska jsme se tu bavili a to byl Luky tady byl. Jo, já jsem říkal, že nevím, jestli to není pro mě zbytečně moc. Ano, ano, ano. Stovka, ne, máš? Jo, stovka. Jo. To je jedno, jestli je silný nebo ne. Předseda ho tenkrát tady, jak jsme tady začínali, on ho neměl. Já jsem ho vybral a pak jsem nevěděl, že on ho už měl ve starém modu, když si ho. No. Tak on ho vyměnil jenom. A ty 162 v těch starých traktorách, on tam patří. Jo. Protože jak to je 161, 160, 160 a tak ta 162 tam patří. Jedu proti tobě, tak se můžeš podívat. Já, můžeš se podívat, jak můžeš. Můžeš mu, Luky, počkej, já couvnu. Zůstaň stát. Vidíš? Zastav? A podívej se, já to mám tam napsané. Můžem. Napsaný Zetor. Jo, ty máš. A jo, super. On má nepovedený Zetor, víš? My máme povedenou ZTS-ku, on má nepovedený Zetor. Jedeš volným traktorem, a to je jedno. No, teď jo. No je? A masku mám jináčí, oni mají vysoké masky, já mám skoupenou právě.
No. Já mám takovou tu sportovní. Lesere mě, nebo štve mě, že na té přední... Zlobí mě. ...kapotě motoru. Na té přední kapotě motoru. To super. Že tam ještě nejde dát to turbo. Mm-hmm, že tam je jenom to super, že? No, že tam nejde právě dát to turbo, právě si, ale to bylo úplně dobré. Jo. Jo, počkej, jako ty myslíš aj ten filtr? Ano, ano. Vzduchový filtr, no, že tam nejde. To turbinu. No, to turbina. No, tak to se tam dá dát, to tam není problém. A kolik stojí to za TSO? No, tak se pojí a hodíš do mapy. Si ho na to, na konfiguruj. A jak ho budeš mít nakonfigurované podle sebe, tak řekni. Já pocouvnu, jo, Luky. A v tom případě to bych budeš muset mít ten traktor, co budeš mít, a já si myslím, že to je to. Tak v tom případě, ale budeš mít ten svůj traktor, co máš, tak bude ti ostraně, tak jak ten můj bude. No tak to mě asi nevadí. Bude ti odstraněn. A začínáš od nuly. Začínáš od nuly, tak jak jsem začínal já právě. A jo, GG. 99%. Dobré, jeď už. Aspoň můžu začít zase hezky od znovu. No a ten, kdo bude mít první stovku, má nárok na první traktor. Jako na první novej, nebo? Kýplý ano. Přecer, ano. Co si říkáš? Já jsem se zapomněl smát. No tak, Hruhoši, ruku na srdce. Kdo tam má nejvíc na je to? Kdo? No, a dovedete si představit, že předseda nebude mít jako první nový traktor? Kdo tu hraje jako magor od rana do večera? Předseda. A proč? Bo máš nemoc. Máš slova, bo. Je to tvůj chlebodárce. Neby něho, tak nemáš ani na ten traktor. Bo. Jo. Luky, slyšíš to, jo? Jo. No, tak můžu si ten traktor teda koupit. Už ho máš nakonfigurovaný? No, jo. Jo, tak počkej. Tak jezdí, já mu to dám. Jo, dobré. Jo. Ale prodej mu tu 161, jo? Ne, prodáme tu... Tobíku, kde jsi ho zaparkoval, ten traktor? Kde jsem ho zaparkoval? Ještě nikde, stojí někde na cestě. Jo, tak ho zaparkuj k dílně, jo, stejně tam kolem toho jedeš, kolem té rampy, jo, tam ho nechej stát a já si už ho tam překonfiguruju a vyhodím tam ten druhý traktor a ten vynuluju. Jo, dobře, mám ty práva teda? Jo. No. Tak bude to stát 70. Takže bude čtvrtý 162 bude ve hře, pěkné. No je otázka, jestli to bude ZTSO, anebo to bude... Zetor. ZTSO. Myslím teda. Jo. Hele, někdo mi tu píše, ale píše to anglicky. Huh? A co počkej. To překlače? Ne, počkej. Bude Twitch. Ne, tady Twitch. Nechci nic aktualizovat teď. Jo, aby to jenom dopadlo přece rozdáč. Nějaký tak, Adrian Fatone. 62. Ježiš, to je ten velkokot. Co to je? Nic. Taky kamarád jeho. Jo? Taky? Tohle to je můj nejlepší kamarád, úplně. A ty to píše anglicky? No, právě. On píše... On píše česky, ale hraje si na to, jak je to nějaký Italec, co píše anglicky. Jardo, kolik máš? Já jsem 100%, já jsem plný. Kdo je může být u mě? Ne, to tady kdo. Tam bylo není, tak si přece dovem tu vlečku, co tam je. Jo? Tady kdo na to, tak. Jo, dobré. Tam akorát píše něco prostě o, prostě že ahoj, že nějaký custom
jo, prostě nějaké obrázky pro streamery, a jestli prý to chceš vidět, že tady ta hra je pretty dope, nevím to, co znamená, že can you see my chat, jestli chceš vidět jeho chat, can you drop you, a jestli mu nehodíš jeho, tvůj Discord. Ne, nehodím. Napiš mu tam, nemám zájem. Odepíš mu, že až se naučí psat česky, takže pak můžeme spolu komunikovat. Počkej, to dělám jednoduše. Nevím, jak se to píše správně. Ale on nás slyší, protože je jako druhý divák. Nebo to ne, jsi ty? Já jsem. Pene, mápej, česky? Co to? Paní Maješ, česky? Ty paní Maješ, ne paní Maju. Já ne paní Maju. Já rabotáju. Tak. Já gavári, paru. Český koncomolec. To má i podsvícený budíky, jo, tenhle traktor. No jistě, je zelené. Hezky. Tak to mi ladí k mému traktorovi, hezky. A já jsem tam chtěl, ty máš zelený? Ne? Jaký? Nechte se překvapit. Tak když to, neříkej, že žužo. To tam naštěstí není. Ne, ježiš. Neříkej fialovou. Prostě, nejsem tukán. Když tam máš fialovou, tak leď. Ne, tak ne. Bám do životní ban. Tyhle tam ani nejsou. A ani bych si je tam nedal. Jaký máš, žlutý? Ne. Modrý. Základní jak já, to také oranžové, červené barvy? Ne. Oranžový. Červený? Ne. Tak ani modrý, tmavá, ani červený, ani taky? Tmavá červená. Vidno. Takže žlutý. Takže žádný. Takže žádný? No to je dobře. Ne, nech to se překvapit. Takže hoši, to bych nemá traktor. To bych chodí na kole, jezdí na kole. Já jsem žena kůňů. Já mu tam pořídím tu krávu, co tam máme. Jo, vem mu tam. S tím dřevákem. Dej mu to tam. Žebříňák. To mu bude stačit. Já jsem mu chtěl dát sice Láďovi, krávu se žebříňákem, že bude jezdit, nebo byk, nebo buvol, ale dáme ho to bíkovi. Já bych mu dal 69. Já se nekoupil. Já 62. Já bych mu dal Zetora 30. Ne, 25. Jo, super. Krásná kačenka. 25. Dáme. Nebo Maňu. Bo. No. Ne, Maňa ještě v klidu. 25. bych mu dal. Aby nebyl nejhorší, tak víte co, abych mu dal tu 8 R-ko a je spokojený. No tak to ne, to je moje. To ani náhodou. Já mám 7 R-ko. Ne, ale já mám hodně custom. Já jsem myslím, že 12 koní. No? Ale víte, že s těma největšíma traktorama se tu nebude jezdit. No, tak ty jsi s tím začal. Já jenom říkám. Víš, jak tady jako postavíš koně, tak se tady nevytočíš na té cestě. Přesně tady. Už teď máte problém se na polňačce mět. No, se s Jarkem minem úplně krásně. Hoši, můžete už, jestli, no vlastně ne, to ještě, a jo, Lukine, to ty už pozbíráš, ne? Jo, měl bych. Že tady vezmu a už pojedem potom tam na tu větší louku, no, a kukuřice, to bude sousto. No, tak já ti dám tady tu prázdnou vlaďku a ty mi dáš plnou. No. Teď jo, chtěl to odpojím. Jarek, ty už můžeš jet na tu, toto. Na které pole? Na které pole se jde? Pole 0,05. CP5, ale by to tam není vidět. Ne na pole 5, ale CP5. Pozemek 5. Pozemek. Nevím, co to je za pozemek ani. Počkej, já se podívám na pozemky, vidíš to? Přes pozemky by to šlo. A je to pozemek 37.
Vidíš to, tak to je dobré, to budu dávat do toho na Discord a na Messenger a pozemky, jo? Takže dívejte se vždycky na pozemky, co tam budou. Ne pole, ale pozemky. To je pro vás bude lepší. No to bude jednodušší. No. Tím pádem Lukine, a i tam ty louky, co tam máme. No počkej, ty jsi zpíval vždycky něco úplně jiného, ne? Ano, žumpa. Hele, jestli ten bracha chce s náma hrát, tak klidně může, jo? Nechce, pro jiná to nemá čas. Proto to v létě zrušili. Fuj. Fuj. Hej, tak to jsi znehodnotil zelenou, ale. Fuj. Co? To má toho brčala zeleného? Jsi dal úplně tmavě zelenou. Už ho vidím. Krásnou barvičku. Už ho vidím. Když jsem říkal zelený a ty jsi říkal, že zelený nemáš. Ne, já jsem říkal, nech to se překvapit. Zlatý John, ty kokos. Ale já jsem chtěl John Deere zelenou, ale ta tam nebyla. On má, víš co, on má... On má Fenda, ne? Fenda, ne, vlastně to je klasický, fakt klasický Fenda. To má úplně tu nejvíc tmavou zelenou, co to prostě jde. To jen to, kdyby Kurněl dal... Žabínec. Jo. Tak ten člověk si řekne, ten člověk není normální. Není. Ne, je hoši, já musím jít blajit, jo? Já utíkám pryč, nejsem tady. Jo, hej, buď v klidu, já teď z toho dostávám mu hustinu. Ale, Tobiku, ten, jak bych to řekl, ten, to zaváží na tom, to je úplná bomba. Je úplně nádherné. Jo, já vím. To tam úplně krásně sedí. To jsem nestihl přebarvit. To jako vystihuje... Ale jako jo, mezi náma ty traktory taky byly takové barvy. Jo, byly, no. Byly, no, byly. V životě bych si takhle traktor neudělal. Já jsem tam chtěl dát jako John Deere zelenou, ale ta tam není. To je mi tady traktora musel dát custom barvy. Tam je jenom klas zelená, pak tyrkysová nějaká hnusná a pak vybledlá zelená. A pak takováhle tmavá, jiný tam nejsou, že? Mm-hmm. A takovýhle dřív jezdili, no, to je pravda. Jo, jezdili. Počkej, ukáž se na tvoje masky? Taky jsi zudal tu samou, co mám já. Jo, má stejnou jak ty? Jo, taky má tu skosenou masku, no. Mm-hmm. Já, tam byla nějaká skoseno rovná, nebo jak to tam bylo napsáno. No. Jejda. To má ZTS. A konečně, já mám klasiku 162-45 zator. Se podívejte, jak já jsem sel tu kukuřici a podíváte se tam do toho kopce, tak tež jsou tam ryhy. Já jdu za tebou, už tlačím. Jo, taky. To byla ta vločka lítá za tím traktorem. A jezdíme po cestách, kluci, jo? No, ryť jo. Jedu za tebou. Samozřejmě, pane. Kolik tam mám? 43. Tady budem rozpojovat vlečky, jo? Okay. Já to budu brát tady od kraje, takže... Takže mám rozpojit vlečku, jo, teda? Ne, ještě ne. Já tady udělám místo. Neboj. A tahle kukuřice na ně ještě vyrostla dostatečně, ne? No, stěláš to celku jedno. Jo, ona to je brána. Kde se sereš? Hlavně se za sebe moc netlač, tak. Právě. Tak hoči, tady končíme. To ještě malé, že? Mhm. Ještě malé, tak půjdeme na tu travu. Tyjo, to jede rychle. To rychle couvá. Až jak kapu, já se vracím. Tak jedeme na travu teda, no. Ty vole, drifty. Tak oběďte mě, no. Nechcete si vzít někdo tu vlečku? Tobiku, vem si tu vlečku a jeď to vysypat a já jedu.
Já už jsi tu prázdnou? Ne, zapojí taky a já musím jít do toho přehodit si adapter. Uh-huh. To je kde? To je u Kravina, že? Ta vprava. To jak stojím já. Já tu stojím. To je myslím pozemek 45. 45, ano. Já tu stojím už. Až bude chvíli čas, tak já ještě musím přebarvit to závaží. Protože... Lukáš, řečeš taky radši Zetora, ZTS-ko? Ne, já jsem spokojený s Johnem. DK Spartu, ne. Hej, já jsem vždycky byl v něčem jiný, tak vždycky budu. To jde vidět. Já jsem vždycky v něčem speciální. To jde vidět, to jsi byl vždycky divný. Specifický názor, specifický traktor. Tak. Říkám, já jsem v něčem vždycky. A neoptimální myšlení. Tak. Jsi byl vždycky divný, já to vím. Jak to můžeš vidět, když mi pořádně ani neznáš? Jsem tě viděl několikrát a stačilo mi to. Tak, kluci. Lukine, ty jsi připojený? Jak to myslíš? Jakože myslíš na Twitchi? Jo, aha, takže někdo se odpojil, ten kdo tam byl. No ten Andry, podle mě. Jo, to byl celou dobu? Asi jo. Ale víš co, ty tam máš dané špatně? Nevím. Jazyk hozený. Ty tam máš danou angličtinu. Kde? Ne, češtinu. No, když se pojďme na ten stream, tak ty jakoby máš ZD Opava, Farming Simulator 22 a pod tím máš English. Aha. Tak chvílička strpení. Joha, proč to ten týpeček našel? No jo, ale já to změním. To tam musíš úplně někde v nás... někde v nastavení toho streamu teď. A teď nevím, tam je. To vyskuji zatím z toho Jaguaru a já ti ho převezu na ten statek. No počkej, teď jsem udělal nějakou blbost. Proč to nejde zapomnět? Proč mi se přeskočil Twitch? Já nevidím Twitch. Tak to bych vyskočil, že to zkusím připojit. Okay.